Tak, čauky lidi. Já vám tady natočím jako room tour, jak tady vypadá v tom apartmánu, chvale či rysis. Tady je taková skříň, jo, která tady, když vezme, tak se otevře, jak do Narnie, by jsem řekl. Jo, tady věšáky. Tak tady vánoční stromeček, ty. No. Kvíty, listy. Jo, toto strašně breže, ty. Jo. Je poznat, že ta skříň už něco za sebou má. Tak já tady zamknu. Tak. Tady je palanda. Jedna. Druhá, tady je obraz, tady postel, tady se stranicama. Jsou tady takové krásné lampičky čtecí. Druhá, třetí. Jo, pěkně tady to mají svícený obraz. Tady vám ukážu, jak vypadá z téhle palandy. Doufám, že se nezabíjel. Je tady krásný výhled z té palandy. Jo, tady je okno. Tady taky je krásný tady výhled ven na terasu. Tady je výhled na skříň a na postel. Tak já tady pomaličku slezu. Doufám, že se tady to nepřizabiju. To by bylo dobrý, kdyby se tady přizabil. Tak, teď tady vidíte jalový, jak tady slézám, ale už tady dole. Tak, teď jdem na kuchyň a plus obývák, to je spojené v jednom a pak se vrhneme na předsínku a na to, na koupelnu. Tak já jsem se teď vrhnul na koupelnu. Já tady zapnu. Já jsem se teď vrhnul na koupelnu. Ta vypadá takhle. Plně malá koupelna, tady větrák. Jo, tady takový sprchový kout. Tu se ještě dostanu tady. Mimo tady mám ještě krtáček, jo. Tady nevím, jestli tu to je mléčné sklo, ale to vypadá jako mléčné sklo. Tady je takový dřez, nebo takový jako miska, jo? To je jako nějaká kovová miska. Nebo něco nerezového. Jo, tady se teď vrhneme na to, no. Ten sprchový kout, já se tady, tady ještě otevřít. Jo, jde to otevřít. Jo, tady je sprchový kout. Tady ještě voda. Jo, hrozně se mi líbí. Já jsem to říkal, že to tady byl do detailu. Hrozně se mi líbí. To ten sloupek, jo. Tady taky. Jo, to mají vymyšlený takhle, že na tuto to mají vymyšlený asi. Tady dá. Tady to mají takhle rozdělený, tady sprchový gel. Zastří se, sprchový gel. Tady to mají rozdělení taky, že tady mají šampon, tady sprchový gel. A vlastně se mi líbí, jak tady mají sladěný ty kachličky. Tady modrá, tady tmavě modrá. Tady modrá, tmavě, tady taky to mají modrá. To mají takhle krásně zařízený, takže tady máme sprchový kout. Všady je voda. Jo. Tak teď jdem na obývák a jo, teď půjdem na obývák a na koupelnu, ne, na obývák a kuchyň, já jsem tady popet. A tady je to taky odkládací věci. Tak kdy teď jdem na obývák a kuchyň. Tak tady je sedačka.
tady je taková malá televize, co stačí tady. Tady je ten setup box, tady je dokonce i rádio. A tady má, tady je ta lampička, oh, tady je lampička, která svítí to málo nějak. A teď si jdem podívat na kuchyňku, to je poslední věc, tady, a pak tady ještě stůl. Tady je kuchyňka, já tady dosvítím, aby tady pomohlo. Tady má pan majitel papričky. A tady je indukční deska, tady lednička, jsme byli v Polsku. Tady máme polský salámy. Tady je mikestoř. Kávovar, no, tady potřebujete, ještě tady myčka. Tak, ještě jsem tady udělal pití. Tak, tohle by bylo poslední věc. Já se tady sám rozloučím. Mějte se krásně. A čau, zase další video. Tak čau.